Věřím, že si většina z vás alespoň jednou položila otázku, jak je možný, že tolik lidí hraje právě jednu hru. A jak to, že hra stále baví, i po tak dlouhé době. V tom horším případě si možná pokládáte úplně stejnou otázku jako já. To jsem vážně nechal posledních 10 let svýho života v téhle kreslený videohře? Ne, dělám si srandu. Všichni víme, že League of Legends už dávno přerostlo v něco většího. Nemám strach to nazvat spíše životním stylem. Ano, životní styl je správný termín. Stejně jako ve své době bylo například WoWko, World of Warcraft. Komunita miluje svou hru. Má své oblíbence. Dear man, say, if you have more than 1 HP, you are ready to go. I neoblíbence. Linku, kterou mainí, divizi, které se snaží dosáhnout, někdo tvoří cosplaye, jiní fandí e-sportu, nebo se zajímají o příběhy postav. Zkrátka, ať se nám to líbí nebo ne, je to jedna z největších a nejsilnějších komunit, co kdy v herním světě byla. Naše otázka se ale ptá na to proč, nebo spíš jak. Proč všichni tihle lidé natolik milují právě LoLko? Jak se Riotu povedlo vytvořit 3Ačkovej herní titul, který zválcoval všechny statistiky světa? Vybral jsem si tohle téma, protože mi připadalo dost specifický a zajímavý, a ne. Tentokrát nepůjdeme úplně do detailu vzniku samotné hry. Navíc takový video už v případě zájmu přednedávnem vydal Idiom na svém YouTube channelu, takže na to můžete mrknout. Spíše tam pojednává teda o vzniku MOBA žánru jako takového, ale v popisu najdete odkaz a třeba se dozvíte něco novýho. Teď už ale k hlavní otázce. V první řadě je důležitý si říct, že LoLko přišlo v nejlepší možný moment. To byl první katalyzátor prvotního úspěchu. Původní Dota All Stars už byla dost zastaralá, nová Dota ještě nebyla ani na dohled a tituly jako Heroes of Nevert nikdy neměly předurčenou zářnou budoucnost. Chybělo tady něco novýho, něco fresh. Chyběla tady skupina lidí, kteří by prostě přišli a udělali svěží novou MOBA hru. No a 27. října 2009 se tak stalo a League of Legends spatřilo světlo světa. Důvodů, proč byla hra tak extrémně úspěšná, je samozřejmě víc. Kromě toho, že byla udělaná co nejvíc komplexně, co nejlépe uchopitelně a hráčsky přijatelně i pro nováčky MOBA žánru, bylo také odstraněno mnoho nepotřebných mechanik, jako je například deny vlastních minionů. Naopak přebráno bylo spoustu mechanik z velmi populárního World of Warcraft, jako třeba stejné rozdělení atribut, itemizace pro specifický druh poškození, nebo třeba recall, který je v podstatě jenom druhý Hearthstone, no a mnoho dalších vychytávek. Fundamentální myšlenka se ale skrývá někde jinde. Pamatujete si ještě, když jsme tu hru zapli poprvé? Pro někoho to bylo v první sezóně, pro někoho v šesté. Někdo se přidal až teď, to je fuk. Pamatujete si zkrátka ten pocit z těch prvních několika odehraných zápasů? Ta zvědavost po pár hodinách hraní? Ten pocit opravdového vítězství, když padl soupeřův Nexus? Jak jsi představoval, jaký to bude hrát za šampiona, kterýho ses vybral v obchodě, ale ještě si na něj neměl herní měnu? A tak si chtěl hrát a hrát a šetřit. Ta doba, kdy si čekal na bandu kamarádů, abyste si mohli společně zahrát. A věděl si naprosto přesně, kdo jak hraje, co jsou jeho oblíbení hrdinové, no a že vás čeká spoustu zábavy. Nezměnilo se to trochu? Nezměnili jsme se my trochu? Schválně se teď pomyslně otoč zpět. A řekni, není to teď trochu jiný po takové době? Naštěstí se kvůli tomu asi nemusíme úplně věšet, protože vše je psychologicky vysvětlené a podložené. Kromě toho, že je naprosto logický, že když něco budeš dělat každý den několik let v kuse, tak se ti k tomu teda změní vztah. A pokud nejde o pití piva, samozřejmě, to můžu dělat furt stejně. Začněme tím, že si vysvětlíme, jak vlastně udržíme člověka dlouhodobě u jedné činnosti. No, ano, správně, je to motivací. Motivace je intrapsychický proces, něco, co nás žene kupředu. Motivace nás nutí zůstávat v práci nebo ve škole, chodit do posilovny, ale i třeba skládat pucle, nebo se učit na nějaký hudební nástroj. Motivace je s námi všude, kamkoliv sehneme. Než se dostaneme k pointě, musíme si vysvětlit dvě základní rozdělení motivace. Známe motivaci vnitřní a známe motivaci vnější.
Motivace vnitřní je ta, kterou většina rozpoznává jako tu morálně méně závadnou. Jednoduše řečeno, vnitřní motivace je pro naši psychiku ta v uvozovkách zdravější a jakože správnější. Je to motivace, která pochází z činnosti samotné a z jejího případného dopadu na zájmy člověka, jako je například poznání, kterého dosáhneme četbou. Kulturní potřeba tu zase získám pravidelným trénováním hry na kytaru. Nebo třeba když hrajou počítačové hry, zavedenou se v nich zlepšit a užít si zábavu se svými kamarády. Už víte, kam tím mířím? Vnější motivace je totiž přesný opak. Je způsobována vlivem vnějšího podnětu. Vnější motivace je jednoduchá, přímá a zpravidla ji všichni známe z dětství. Mezi nejzákladnější faktory patří například odměna / trest. Koupím ti tohle a tamto, když uděláš tohle. Nebo se naučíš na jedničku. Když propadneš, dostaneš zaracha. No a však to znáte. Vnější motivace se ale samozřejmě používá i v dospělém světě. A jak jistě víte, téměř všude. Mnoho z vás bude znát vnější motivaci také z práce. Kromě samotné výplaty dostáváte v práci různé bonusy, třeba za splněné úlohy nebo provize za uzavřené obchody. To vše je samozřejmě vnější motivace. Tak, a teď se jen trošku zamyslete, co všechno kolem vás v LOLku, ale nejen v LOLku, i v ostatních hrách, je vlastně vnější motivace. Jakožto hráči totiž tohle máte na talíři víc než kdokoliv jiný. Je to všude kolem nás. Odehraješ Aram, dostaneš ikonku, vnější motivace. Vyhraješ 6 rankerů, postoupíš do další divize, vnější motivace. Běž zabít bosse, padne ti super item, vnější motivace. Lidi totiž milujou práci, přestože to vypadá a často říkají, že ne. Milují totiž práci, která podle nich má smysl. Práci, která pro ně má váhu a význam. Lidem nevadí dřít, přemáhat se nebo někde trávit spoustu času, pokud podvědomě věří, že to, co dělají, nějaký smysl má. Nevyložte si to nutně špatně. Ani jedna z motivací není žádný nutný zlo. Obě jsou relativně zdravé a dokáží v hlavě žít v symbioze. Nicméně je to další slovo. A to potřebuji, abyste si zapamatovali. Bez toho slova se totiž nedostaneme dál. Tím je gratifikace. Gratifikace je uspokojivá emoční reakce štěstí, která se dostaví při splnění nějakého přání nebo třeba cíle. Někteří nepoužívají tento počeštělý termín a místo něj používají slovo uspokojení. Pokud ale dovolíte, nechci celé video mluvit o uspokojování, takže zůstanu u gratifikace. No a tu si taky musíme rozdělit na dva druhy, a to je oddálená gratifikace a okamžitá. Gratifikace oddálená je většinou znovu vnímána jako ta zdravější. Oddálená gratifikace je výsledný uspokojivý pocit z dlouhodobé činnosti, který zpravidla přetrvává déle. Je to takový pocit satisfakce, který se dostaví po náročném obětování mnoha času pro nějaký vyšší účel. Obecně platí, že oddálená gratifikace je něco jako výměna malého a rychlého zisku za něco většího, co přijde později. Ono se to nezdá, ale je to docela složitý a těžký. Walter Mischel zkoušel tady tuhle teorii na spoustě dětech s nabídkou, že můžou buď to okamžitě dostat od něj malou sušenku, a nebo můžou počkat týden a pak dostanou super velkou bomba giga sušenku. Přísahám, že ačkoliv to zní hrozně divně, tak to nebyl žádný pedofil, ale fakt docela chytrý psycholog. No. Samozřejmě víme, že čím mladší osoba, tím menší schopnost oddálit tu gratifikaci a tím pádem hádejte, jak to s těma sušenkama dopadlo. Každý jich chtěl hned. Teď ale z druhé strany mince. Okamžitá gratifikace. No, už je asi jasný, že ta tak pozitivně vnímána úplně v tomhle hledisku nebude. Okamžitá gratifikace je rychlý pocit štěstí, který se nám dostaví z nějaké krátké nebo snadné činnosti, z pocitu snadného vítězství nebo rychlého zisku. Tento pocit také odeznívá o dost rychleji. Zkrátka, raději po mně hoď tu malou sušenku, mám na ní chuť, teďka hnedka. Okamžitá gratifikace je totiž hlavně zpravidla úzce napojena na vnější motivaci. Krátkodobé cíle a pocit rychlého vítězství nebo zisku. Celá naše generace takhle funguje. Celý svět kolem nás je teď tak nastaven. Na stejném principu funguje konec konců i gambling. V čemže je tady přesně problém? No, stalo se vám už někdy, že vás prostě nějaká činnost, nebo třeba počítačová hra, přestala bavit v podstatě ze dne na den? Prostě hraješ svou oblíbenou hru a druhý den ji nemáte chuť zapnout.
Stává se to zpravidla u těch nových her. Těch, které nainstalujete, hrajete, všem říkáte, jak jsou boží. A za týden to nezapneš. Tomu se říká efekt vytěsnění motivace. S touto teorií přišel Richard Titmus, já vím, vtipný jméno, Titmus, tehdy bláznivě tvrdil, že nabízení finančních bonusů ve firmě dlouhodobě sráží a postupně snižuje efektivitu práce, výkonnost a také morálku. Celá šílenec, co? Problém je, že za tohle tvrzení se postavil i ekonom a psycholog Bruno Frey, který poprvé zavedl psychologickou a mikroekonomickou teorii efektu vytěsnění motivace. A proč vám tohle všechno vlastně říkám? Je to jednoduchý. Už jsme se bavili o motivaci. Vnitřní motivace, tedy ta, která proudí z tvého vlastního zájmu o danou věc a z radosti, že tu věc můžeš dělat, musí být vždy na prvním místě. Může fungovat dobře s vnější motivací, která je taková ta motivace za odměnu. Pokud ale ta vnitřní bude stále tou dominantnější. Chápeš? Tahle teorie totiž poukazuje na to, že příliš velká porce vnější motivace bude postupně zabíjet tu vnitřní a bez ní to zkrátka nejde. Protože nakonec bez vnitřní motivace zmizí i ta vnější. Říká se, že v těchto případech je to způsobeno efektem takzvaného přílišného ospravedlnění. Hele, já vím, začíná se to malinko zamotávat, ale věřte mi, ještě chvilku vydržte, věnujte mi chvilku svou pozornost. Přeci jenom, efekt přílišného ospravedlnění je totiž to, o čem tu z velké části budeme mluvit. Tento efekt nastává při zbytečném podněcování chování vnějšími faktory a zanedbávání těch vnitřních. Neboli v podstatě to, co jsme si před chvilkou řekli. Když tak moc někomu cpeš vnější motivaci, vytlačíš mu tu vnitřní. Však už jsme se o tom bavili, rozhlídni se, kde to žijeme. Jsme zvyklí, že všude kam přijdeš, něco hned musíš dostat, nebo si udělat nějakou rychlou radost. Slevička sem, půjčka tam, ať si můžu koupit něco, koupím si tričko v obchodě, jenom tak, protože je levný. A to stejné se v podstatě děje ve hrách. Jsme zvyklí dostávat snadné úkoly a okamžité a rychlé odměny. Jsme zvyklí, že nám herní vývojáři neustále ve hře dělají radost a spouští tím tu řetězovou reakci. Porovnej to například se staršíma hrama. Většinou byly výrazně obtížnější, pomalejší, všude okolo žádný blikající a cinkající blbosti, žádný achievementy. A za každý metr, který ujdeš na mapě, dostaneš super medaily a pohár dostaneš taky za to, že si sám zajdeš na záchod. Hry ti zkrátka nedávaly jen tak něco furt zadarmo a neopakovaly ti, jak seš úžasný, že jsi něco zvládl. Hry byly obtížné a na odměny nedosáhl každý, proto měly větší hodnotu. A tím pádem narostla jejich cena v očích hráčů dlouhodobě. A s tím i ta gratifikace při jejich zisku. Ego, které čerpají z vnější motivace, udržovalo hráče při činnosti, jelikož svědomím, že oni to dokázali, že oni mají ten achievement nebo item, tak si jim nechtělo opouštět hra. A to je problém dnešních her. Když je každý superstar, nikdo není superstar. Dnešní mladší hráči už úplně nedokážou hrát s vědomím, že budou úplný nuly a fakt to dlouho potrvá, než se dostanou na nějakou úroveň. Nedokážou oddálit gratifikaci a ten dobrý pocit z toho, že něco dokázali. Chtějí to hned. Chtějí hnedka mít vyexpeno, chtějí hnedka mít itemy, chtějí hnedka mít nejvyšší rank. Však se podívej, kde všude jsou mikrobonusy a minivýhry. A jak jsou ty hry v podstatě rychlí? Čím tě motivují? Schovávání RNG prvků do hry, jako jsou dropy itemů v Battle Royale, Teamfight Tactics nebo lootboxy v LoLku či v Overwatchi. Tohle jsou principy gamblingu, schované do hry, která má za úkol dát nám svěží pocit osobní výhry, když se zadaří. Nabídnout nám okamžitou gratifikaci bez těžké práce, mít pocit, že jsme něco dostali. Prohrál si ve Fortnite? Nevadí. Zapni další hru a během pár vteřin si zase ve hře. Nechce se ti expit ve WoWku? Nevá, dostaneš XP boost. Všechno kolem nás je dělaný tak, aby mohla hrát nejenom naše babička, ale i její křeček. A to je to, o čem tady celou dobu mluvím. Všechno tohle je vnější motivace a jí tak strašně moc, že postupně ubíjí tu naši vnitřní, tu radost ze samotné hry. Gaming se změnil.
Vývojáři využívají okamžité gratifikace, aby nabrali co nejvíc hráčů a zaujali co nejširší publikum co nejrychleji. To, že pak jejich hra velmi často rychle zemře, je věc druhá. League of Legends však ještě vzniklo tak nějak na hraně. Kromě perfektního timingu, který už jsem zmínil, to vzniklo v době, kdy moderní herní trendy ještě nebyly tak profláklé a navíc celý herní koncept neumožňuje soustředit se čistě na vnější motivaci. I přesto, že ji ve hře pořád máme spoustu, pořád nepřebíjí tu vnitřní. A to je hlavní. Riot by ale přesto měl být hodně opatrný. Začínám se to tu docela hromadit, nemyslíte? A pro tu hru to může být hodně nebezpečný. Vem si. Skiny, lootboxy, levely, level 7 mastery, odměny za rankedy, ikony. Pokud vám na tomhle všem záleží víc než na samotné hře a času stráveném ve hře, je jen otázka času, než tu hru opustíte úplně. Jedna zajímavá věc na závěr. Nedávno jsem na svojí sociální síť nadhodil graf s tím, v kolika procentech hrách a v jakých určitých divizích hráči dávají surrender. Naprosto šokující číslo vyšlo poté v nejvyšší dostupné divizi, a tedy v Challengeru, nebo jestli chcete, ve vyzivatelské. Spoustu z vás se divilo. Spoustu z vás psalo, že je to jasný, protože Challenger hráči ví, že už tu hru neotočí, když prohrávají. To není tak úplně pravda. Grafy říkají, že otočit partii na tomhle ratingu, ELU nebo v divizi, jak chcete, lze úplně stejně jako kdekoliv jinde. Challenger hráči sice dělají méně chyb, ale za to je dokáží líp trestat. V čem je tedy háček? Je to tady přesný opak než u běžných hráčů. Je to kompletní vytěsnění vnější motivace z této činnosti. Většině hráčů v Challengeru už zas tak moc nejde o počet bodů, které se snaží získat v Challenger divizi, pokud třeba nerašují top 10. Není tady další divize, kam se posunout, a proto pro ně motivace snažit se vyhrát každý zápas dost upadá. A na rovinu, často to můžete vidět i na mém streamu. Já hraji čistě z vnitřní motivace. Málo kdy mi záleží na divizi, a proto v moment, kdy ztratím vnitřní motivaci, ztratím úplně zájem o to hru hrát. Napište mi i vy, co si myslíte, jestli souhlasíte s teorií vytěsnění motivace, jestli vás hra opravdu baví, anebo jestli se vám stalo přesně to, že vás nějaká hra ze dne na den přestala bavit a vy nevíte proč. Teď už jenom díky za pozornost a vidíme se u dalšího videa.